Vážení a milí diváci Metrobusu, vítejte u dnešního adventního kalendáře, kdy se podíváme na trať mezi Palmovkou a Lehovcem. Celá trať z Palmovky na Lehovec je bezpřestupová, trvá 20 minut a jsou na ní 4 stanice metra. Hloubětín, Vysočanská, Kolbenova a Palmovka. Naše dnešní putování začne na Palmovce a skončíme na konečné na Lehovci. Od Palmovky, pár desítek metrů za mnou, se nachází i Libeňský most. Odtamtud také přijíždí linka 25. První část trati je trať vedoucí na Libeň, tam jezdí i linka 25. Tyto tratě se totiž rozdělují u zastávky Balabeňka. 16 jede na Vysočany a 25 na Libeň. Na této trati se nachází tři významné budovy. Galerie Harfa, tedy obchodní centrum s dinosaurem na střeše, vedle ní sousedící O2 Arena a také nádraží Libeň. Tato trať je z roku 1901 a vedla z Balabeňky někam do těchto míst. V trase linky 16 se nachází divadlo Gong, Vysočanská poliklinika, stanice metra Kolbenova a Vysočanská a nalézala se tu také vozovna Hloubětín. Nacházíme se na velkém přestupním bodě Vysočanská, kde končí i linka 14. Několik desítek metrů pod námi se nachází i centrála dopravního podniku. Pojďme se teď podívat na trať Starý Hloubětín-Lehovec. Zde už jezdí obě dvě linky, 16 a 25. Tato trať leží celá na ulici Poděvradské. Plány na vybudování této trasy vznikly někdy v roce 1929, kdy se uvažovalo nad výstavbou vozovny Hloubětín. Ta ale vznikla až v 50. letech. Samotná trať vznikla v roce 1976 z důvodu rozšiřování sídliště Hloubětín a vzniku sídliště Lehovec. Tato trať byla před 9 lety rekonstruována, tedy v roce 2010. Na závěr mi dovolte říct si svůj názor na tuto trať. Tato tramvajová trať je podle mě velmi využívaná a na to, jak je využívaná, by si zasloužila i lepší vzhled. Je také nutno podotknout, že tato tramvajová trať je důležitá pro další rozvoj tramvajové sítě v hlavním městě. To je z dnešního dílu adventního kalendáře vše. Já se budu těšit zase u jiného videa a vy se můžete těšit na další díl adventního kalendáře, který vyjde již zítra.